Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte ve VIP světě. Dnešní VIP svět, hejte, já se budu snažit být hodnej. Já měl v plánu být hnusnej. Při komentování e, Zlatýho Slavíka, ano. Dnešní celý VIP svět bude o Zlatým Slavíkovi. V sobotu televize Nova, která si tu anketu koupila, zorganizovala gala večer. A mě, byla, měla to být show, jakou svět ještě neviděl. Je pravda, že já jsem nic takového dlouho neviděl. Ne, že bych jako vůbec nikdy nic tak příšerného neviděl, to ne, ale dlouho jsem nic tak příšerného neviděl. Se slzou v oku jsem vzpomínal na loňský rok, kdy tu anketu pořádal Karel Janeček. Beru zpět. To, to, mělo náboj, byla to trochu sranda a aspoň to zavánělo nějakou moderností. Dokonce tam přišel i ten řezník, který o nich všech řekl, že jsou idioti. Janeček tam z nějakého důvodu měl politickou agitku, ale tak měl, no, to se tak hrozný to nebylo. A všichni byli hrozně pohoršený, co si to dovolil, je to cvok. Miliardář si koupil ikonickou anketu české Slavík, což de facto je anketa o Gotovi. A na Karla Gota si nikdy sahnout nenecháme a nějaký debilní Janeček to dělat nebude. Se slzou v oku. Jsem na něj vzpomínal. Já ho neznám, ale Karle, promiň. Jo. To, co jste s Horákem předvedli loni, bylo super. To, co předvedla televize Nova, byl závan, možná přijde i kouzelník. Jo. Jako kdyby to bylo na ČT3, tahle ta věc, tak by to tam patřilo. Mimochodem, měla to být hudební show, to je první bod. První píseň, prosím vás, přišla po 28 minutách. 28 minutách přenosu byla první píseň a zaspíval ji Jiří Korn. Nic proti Jiřímu Kornovi, ale já ho slyšel, možná přijde kouzelník už v roce 1985 a už tehdy byl takový pán středního věku. Věřím, že se udržuje, to je dobrý, ale po 28 minutách hudební show první píseň Jezího Korna mi přišla moc. Jo, moc, trochu, trochu moc. Ten druhý bod jsou tyhle ty tři typové. Helejte, ten háma mi přijde uh, jako sliskej, strašně slizkej, takový mrňavý sliskej chlapík, jo, arogantní sliskej chlapík. Já nevím, co se komu na něm líbí, ale pro mě je to arrogantní sliskej chlapík, jo. Ten druhý, ten sokol, já nevím, jo, říká se, že to nemá úplně vyřešený s holkama, s klukama a podobně. Je možné, že e, ho, to na něm zanechalo nějaký stopy, jo? protože to, co tam předváděli v té úvodní písni, prosím vás, to bylo něco neuvěřitelného. Hudební show je u, uvedena písní, kde se válí sokol s hámou ve vaně, nebo co to tam dělali. Jo? A snaží se zpívat. Ten háma... Jo, tohle to tohleto. je. to jako normální. Prosím vás, ten háma... Prej je nějak muzikant, že umí na kytaru hrát. Jo. On říká, že je komik, muzikant, moderátor. Je to obrovský blbec. Jo. Obrovský blbec. A ten Sokol v tomhle tom, no peklo. Jo. A pak tam byla třetí. A oni nekonečně tam žvanili. Jo. Oni na začátku přišli. A ta Pergnerová prej byla dřív na drogách. Jo. Já si myslím, že teda v sobotu byla na drogách určitě. A říkala, že prej mě její manžel dá injekci. Já, já, vůbec nevím. Prosím nás? ona má nějakýho manžela, s kterým prej má dítě a ten byl dřej prej na drogách. A nebo je veterinář, nebo já nevím, nebo doktor, nebo tenhle ten, jo. A že prej, ona v přímém přenosu říkala, že mi dá injekci. tato ta Pergnerová, která se proslavila tím, že říkala Čágo Belo šílenci. To tam zopakovala a všichni udělali, jo, Čágo Belo šílenci. A pak říkala hned, že mi dá injekci. Pak urazila Karlose Vémolu, který tam seděl a udělala hrozně velký vtip. Ha, ha, ha to byla legrando. A druhý den to prej bylo líto, protože se z toho vyspala pravděpodobně z toho tripu, na kterým byla. Jo. Nekonečně žvanili a přiznám si, že nic debilnějšího jsem od moderátorů jako dlouho neslyšel. Jo. To bylo jako neuvěřitelné. 28 minut žvanili a po 28 minutách přišel Jiří Korn. Tak a minulý rok zlatý Karel Janeček, zlatý, měl si to nechat, neměl podlehnout médiím a blesku, jo, a neměl to prodávat, tu anketu. Tak Karel Janeček tam zaved kategorii hip-hop a rap, jo. Rap je, tak a hip-hop, to jsou, Hudební styly, kde se frázuje, kdy to není o těch kantilénách, jo, God zpíval, to musím zvládnout sám, jo, A, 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 a čím víc A budete zpívat, či, to musím zvládnout sám, a tak čím víc A budete zpívat, tím víc budete zpívat. Tak tohle to ten hip-hop nedělá a frázují, a jsou tam důležitý texty. Ty texty mladí prožívají hodně. Karla Gota a Jiřího Korna už neposlouchaj, protože to A už je moc nebaví. Interpretu na světě spousta a to A umí zaspívat kde kdo. Jo. Takhle, nechci urážet Karla Gota, protože o něm ta uh, anketa samozřejmě je, jo. ale já už toho A mám taky trochu plný zuby. Jo. Takže Karel Janeček tam dal hip-hop a rap, protože to jsou hudební styly, které prostě vládnou. Jo. Když se podíváte na Spotify, YouTube, prostě relevantní výsledky měření poslechovosti, tak hip-hop a rap, prostě všechny tyhle ty dlouhý A a Lucie Bílý samozřejmě strčí do kapsy. Vyhlásili vítěze hip-hopu a repu. ani nebudu říkat, kdo to je, protože to nemá cenu, nikdo z nich nepřišel. Jo, po Marpo, myslí místo sebe poslal Jakuba Koháka, který si z toho dělal prdel. Jinak nikdo nepřišel. To je od nich hezký, protože to hodně svědčí o té anketě. Mezi mladýma lidma to nemá vůbec žádný význam, protože nikdo z nich na televizi nekouká. A jako pro ty svoje posluchače. A mezi nima, ten, kdo by tam přišel a nechal se tam strapňovat tím, tím sliským hámou s tím prapodivným sokolem a tou Sjetou Pergnerovou, tak by byl za idiota. Takže tam nikdo nepřišel. Což samo o sobě mělo samozřejmě znamenat, že tu kategorii tam neměli vůbec dávat, jo? protože to je vostuda, vostuda jako hrom. Další bod, u kterého se chci zastavit, je Dara Rollins. Prosím vás, Dara Rollins, jako největší hvězda současné doby, asi, nebo co nevím, tak tam udělala takovýhle show. Takhle, když jí bylo 13 v roce 1985, tak zpívala ty zvončeky šťastia, zvonček šťastia, zvonky štěstí, to jsme jí měli rádi, od té doby vlastně toho moc neudělala. Ona v 90. letech říkala, že žije nějak v Německu, nebo co, já vlastně nevím, co zpívá. Teď tam udělala show, která, která svojí úrovní opravdu, jako, to, to bylo jako karaoke v rumunském baru ve tři ráno. Přiznám se, že do tohohle toho, to, to, to bylo jako pekelný. A teď jedna velká obžaloba, jo. E, Jako naprosto nerelevantní výsledky. Jo. E, podívejte, pokud se někde na 37. místě ocitl mezi zpěvákama přemysl je jehož jediný hudební počin je to, že si vzal Evu Borešovou a naspíval s ní melodramatický duet a pak myslím ještě jednu písničku, tak to není v pořádku. Jo. Pokud nevíte, kdo je Viktor Šín, což je mimochodem zářící hvězda v online světě, tak prostě nemáte dělat takovouhle anketu. Prostě není možný, aby tam byl Michal David 10. na desátém 10. místě a hlasovalo se to někde na webu Televize Nová. To prostě není možný. Není možný vydávat takovouhle anketu za relevantní názor české veřejnosti. A kdo vyhraje Českého Slavíka, že je prostě nejlepší zpěvák. Prostě to jsou naprosto nerelevantní výsledky. V době, kdy se s Českým Slavíkem nebo tehdy zlatým Slavíkem začínalo, Tak to bylo celonárodní referendum, kdy lidi posílali korespondenční lístky. Takhle to vydrželo v 80. letech a už v 70. letech z toho byla trapárna. Jo. Vždycky šlo jenom o to, jestli vyhraje karel Gota kolik. Teď dnes dodržovat tenhle model je naprosto absurdní, to přeci nemá vůbec žádnou relevanci. Tam není ani náznak prodejnosti. Uh, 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 stažených písniček, tam není ani náznak kategorie IFP, tam není ani náznak uh, poslechovosti na YouTube, Spotify nebo jakýkoliv objektivní kritéria, to je hlasování na webu Televize Nova. Prostě není možný vydávat výsledky této ankety za objektivní. Jo. To prostě není možný. Mimochodem, uh, jako objev roku, oni tam vyhlásili zpěváka, který si říká Kalin. Uh, Objev roku. Prosím vás, už před pěti lety měl ten kůl deseti miliony zhlídnutí na YouTube. A oni ho vyhlásí jako Objev roku. Ne, to je zářící hvězda, který si na nově vůbec nevšimli. A diváci televize Nová pravděpodobně vůbec o ní netuší. Jo. To je prostě absurdní. A poslední věc. Jo, tohleto, to, co předvedli jo, ty moderátoři televize Nová a ta jakoby naprosto absurdní hra, na červený koberec všech červených koberců se musí okamžitě zrušit. Jo. Z důvodu, který jsem vymenoval, to se musí zrušit, to prostě není možný. Nemůžeme si takhle lhát. Jo. Nemůžeme si jako v objev roku Vybrat kluka, který má 10 miliony zlídnutí. Nemůžeme přeci jako druhého nejlepšího zpěváka vyhlásit Vojtu dika, který sám při tom děkovacím projevu řekl, že nenahrál žádnou písničku, jo, že teď hraje v seriálech a že v době, kdy ty písničky nahrával, tak ho nevyhlásili. Protože nás je to na webu Televize Nova a on účinkuje v profesorovi Televize Nova. To znamená, diváci Televize Nova ho mají rádělné, protože je zpěvák. Jo. Protože nás to, to je přeci úplně jako zřetelný, jo. to je to, to prostě absurdní. Jo. A navíc Karel Gott už tady není. Jo, vždycky ta anketa byla o Karlu Gotovi. Celou dobu de facto její existence. A Karel Gott už tady není. Každých deset minut se nám na něj někdo odkazoval. A bylo to mimořádně trapný. Já si myslím, že to má odejít s Karlem Gotem, tenhle ten prostě zlatý slavík nebo český slavík, nebo jak tomu říkají. A jestli chtějí jako nějaký ceny, tak je mají postavy na nějakých objektivních datech. Jo objektivních datech a ne na hlasování televize Nová tyhle tý absurdity a trapárně tady toho prapodivného hámy Sokola Pergnerový. děkuji pěkně.